Ve slavnostní atmosféře se v úterý veselili desítky seniorů v klubu důchodců na Baťově. Sešli se zde, aby zavzpomínali na předešlá léta, na své kamarády a známé a také, aby si naplánovali další působení klubu. Co vlastně otrokovičtí seniori z Baťova slavili, prozradila přímo jejich předsedkyně. Slavíme jako 30. výročí založení klubu a prostě jako v 83. roku se to založilo, to jako byly tři, no já už jsem třetí předsedkyně, takže to vedli jako tři, nějaká paní Horsáková první, potom paní Štětkářová, potom já, no a to je všechno. Často se scházíte? A scházíme se jako babský sněm, takový babský takový ten, každý čtvrtek, jako vždycky odpoledne, tady si sedneme a to. A ve středu tak to zase cvičíme jogu, pravidelně každou středu. No a už jsme tam rozděleni, už ne nás moc, takže jsme rozděleni na dvě party. Jedna chodí na půl třetí do čtyř a druhá od čtvrt na šest, na čtvrt, tedy na čtvrt na pět a do tři čtvrtě na šest. No a to je všechno. No. A jinak jako ještě plánujeme Mikulášskou, jako to bude v tom prosinci. No a za rok vždycky jako děláme dva zájezdy. No, tož je asi tak všechno, no. Jakou činnost mají nejraději otrokovičtí seniori? No, tak nějaký takový ty kavárničky a takový, aby se mohli jako vyřádit, no. To prostě jako ten zájezd, tak vždycky musí skončit někde ve sklepě s hudbou a stanečkem. No, takže to hole půjdou do kouta a prostě se tancuje, no. Jsou tady zástupci města, spolupracujete nějak s městem? Ano, spolupracujeme, jako, jsou tady jako zástupce jako ze sociálního a kdyby ne podpory té sociální, tak bychom nemohli existovat. No, bez té podpory by to nešlo. No. My jsme rádi, že se jim líbí v Otrokovicích, samozřejmě děláme pro to vše možné. Já jsem přišel a já chodím pravidelně tedy mezi ně, mezi všechny tři kluby. A dnes jsem přišel poblahopřát teda k těm třicátinám, řekl jsem, že jsou všichni v kondici, usměvaví, takže mám radost z toho, že prostě se jim tady líbí a my děláme taky všechno pro to, abychom jim i zlepšili ty podmínky, které tady mají, to znamená opravujeme stupečky a dnes jsem jim oznámil, že dostanou dárek, protože tady budeme v průběhu třech týdnů instalovat pergolu, místo pro posezení a na jiném místě místo pro opěkání, rožnění, takže my jsme čekali jako na ty jejich aktivity a v podstatě viděli jsme, kde se rádi setkávají, tak do toho místa právě vsazujeme, jak říkám, tu pergolu, to posezení a vím, že si rožní upékají, takže v tom místě jim uděláme takové prostředí, kde by se jim líbilo. Blíží se čas dušiček a otrokovické zahradnictví technických služeb má plné ruce práce s přípravou smutečních věnců a kytic. Na svátek zesnulých se totiž pravidelně výrazně zvedá zájem o ručně dělané výrobky a právě ruční výroba je doménou zahradnic z technických služeb Otrokovice. Tak zahradnictví teď v mezičase v podstatě před ukončením vegetační sezóny tak chystá tradiční dušičkovou vazbu, pak následuje vazba adventní a končíme vazbou vánoční. Mezitím připravujeme výzdobu na osobnost roku, takže kolegyně dovezla čerstvé květiny z Brna, takže chystá jedy na vazbu na tuto slavnostní událost. Jaký máte zájem o právě tu dušičkovou vazbu? Zájem byl velký, ale bohužel nám vypadly čtyři kolegyně, které v podstatě opustili pracovní poměr, že odešli do důchodu, takže zaučujeme mladou generaci. Musím si nachystat drát, věnce, samozřejmě materiál, nůžky musím mít a navazuje se to na ten věnec dokola. Co všechno tam dáváte? Stříbrňák, tůju, zatím teďka, co jsou tyhle, jinak se tam dávají tis a tak různě. A pak se vlastně věnce zdobí a různýma věcama. Které věnečky jsou nejoblíbenější? Ty tujové, ty se dělají nejjednodušejc než ty pichlavé. Ty jsou složitější, protože píchají, musí mít rukavice. Vernisáž obrazů Lenky Jasenské a Radky Trojanové v úterý odpoledne představila nejen výtvarná díla obou autorek, ale také nové designové směry.
Obrazová a výtvarná galerie sousedící s vlakovým nádražím v Otrokovicích tak opět otevřela své prostory modernímu umění spojené s technologiemi 21. století. Je to pravidelné pokračování takových těch jesenných designových dnů, už je to vlastně několiký ročník. My s tím navezujeme vlastně na pražský design blok, který bývá vlastně většinou na začátku vlastně oktobra, kde v Prahe vlastně vystavujeme vždy těž a chceme samozřejmě trošku prenést ty věci aj do Otrokovic vlastně, do našej vzorkovny. Je to vlastně v priestoroch našej galerie, snažíme se skutečně vlastně sklbiť, by som povedal, nekomerčné věci, věci, které jsou vlastně pre širokou verejnost. Dneska je tu vlastně výstava obrazů Lenky Jasenskej a ještě Radky Trojanovej. Je to kombinované s novými vlastně designovými výrobkami a snažíme se skutečně, aby vlastně tyto věci navštěvovala čo nejširší verejnost zo Zlínského kraje. V podstatě to bude otvorené vlastně až do konce roku, je to vlastně každý den od 9. hodiny do 5. Galeria je vlastně na prístupnom mieste vlastně u Otrokovického vlakového nádraží, takže já si myslím, že každý to vlastně bez problémů vlastně nájde a upoutávka tu je. Ojedinělá výstava se koná v Otrokovické besedě. Autor kreseb se totiž nechal inspirovat v protialkoholní léčebně. Stěny foaje tak zdobí díla vzniklá při dlouhodobé terapii. Chtěl bych vás dneska právě pozvat na velice zajímavou až kuriozní malou výstavu, která bude instalována, vlastně, která je instalována dnes v prostorách Otrokovické besedy. Je to výstava zručného kreslíře, možná bych neřekl nějakého akademického malíře, to on není, ale je to velmi zručný kreslíř Roman Bureš, který před časem strávil určitou část svého života v Kroměříži při dobrovolném pobytu, abych to takto kulantně označil, a tady tuto svoji životní etapu výtvarným způsobem zpracoval. Zpracoval ji po svém, zpracoval ji způsobem, který někdy připomíná ladovské obrázky, někdy připomíná některé jiné výtvarníky, nicméně myslím si, že by to mohlo být zajímavé pro všechny, kteří se přijdou do Otrokovické besedy podívat. Výstava je zahájena 18. října a ukončena bude 31. října. Bude jenom 14 dní, ale bude to určitě zajímavé.